Hele, teď je tam nějaký okýnko. No to vidím taky okýnko, ale co s ním? Tam máš napsaný, zmáčkni. Zkuste si vzpomenout na časy před seznamem a kdy mělo jen pár lidí ten správný seznam. Jak se na auto čekalo dlouhý roky v pořadníku. Jak podnikový byt v paneláku přidělovali soudruzi z kolbenky. Jak se holky ještě rády nechali utáhnout na dvoudecku Coca-Coly. A jak nemohl nikdo zbohatnout a nikdy by chtěl. Jo, tenkrát to byla jiná. Časy se měněj. Ale že se vánoční večírek seznamu dá udělat jenom s těma správnejma lidma, platí pořád. Nejenom, že umějí prachy vydělat, ale hlavně věděj, jak je stylově utratit. A to je k nezaplacení v každý době. Zvlášť, když se to konečně smí. Jejich dlouhý prsty dodnes tahají za nitky po celý Praze a v exkluzivních lokalitách jsou jako v rukavici. Skrze svoje nesmrtelný konexe v restauracích a jídelnách zajistějí opulentní catering pro ty nejnáročnější. Z profi aparatury odehrajou výběr těch nejpravějších hitů. A jelikož každej, kdo v showbiznise něco znamená, chce být v jejich legendárním seznamu, mají tam slušnou kupu jmen a telefonních čísel. Včetně rychlý linky na tu nejpovolanější barovou obsluhu, milou společnost nebo adres, kam zajít, až se na ten večírek budeš muset pořádně voháknout. Ve svý práci jsou precizní, dělají rychle a proto mají furt dost času. Vánoční večírek Seznam. Z doby, kdy Seznam byl jenom telefonní a měl oranžový desky.